Dneska vás vítám u videa, kde si představíme trošičku něco z jiného soudku a tím je chladič od Silverstone Tundra Series. Jedná se vlastně o All-in-One. A my si ho popíšeme po teoretické stránce a potom se podíváme v jiném videu, jak si vedl prakticky. Testovací sestava, jenom abych upozornil, bude na Core i7-6700K nataktovaném na 4,5 GHz. A základní deskou bude Maximus 8 série. Porovnám ho vlastně s referenčním chladičem, který používám aktuálně na této sestavě a tím je Gelit Tranquilo. Můžu zatím říci, že vlastně teploty, které uvidíte ve videu, tak budou formou obrázku, bych vás příliš nezatěžoval. Krabice, jak vidíte, standardní balení, modro-černé, s tím, že ze zadní strany jsou potom popsány speciální funkce ve všech jazycích a čistě specifikace potom nalezneme zde, když vám to možná přiblížím. My si samotné specifikace ověříme tím, že si i změříme velikost toho radiátoru a podíváme se na samotné balení uvnitř. Polstrování. Tady potom vlastně vidíme manuál instalační, který vlastně je udělaný docela, si myslím, i přehledně, jak pro Intel, tak vlastně tady má i část pro AMD a tento vlastně All-in-One set je kompatibilní úplně se všemi platformami, ať je to LGA 1150, 1151, 1155, 775, 1156, 2011, i verze 3.2011, AM2, AM3, AM3+, FM2, FM2+, a tak dále. V této krabičce už podle toho, co tady slyšíme, tak budou vlastně jednotlivé backplaty, šroubky a podobně. Aspoň se tak domnívám, hnedka si to uvěříme. Ano, vidíme tady vlastně ještě jakoby konektor napájení pro ventilátory. Ty jsou PWM řízené, 12 V, tady vidíme backplate a je tady i Molex. Teďka už půjdeme na samotný chladič, respektive jeho ventilátory, a jelikož tahle série se jmenuje Silverstone, vlastně slim verze, tak můžeme vidět, že název souvisí hlavně s tloušťkou samotných ventilátorů. Jejich tloušťka je, když to přeměřím, tak tu máme pouze nějakých 18-19 mm tloušťky. To myslím, že velice luxusní. Pardon, 14 mm. Trošku jsem se přehlídl. Takže 14 mm je tloušťka vlastně ventilátorů, jsou to 120 a už když se i podíváme na samotný design, tak lze tušit, že tyhle ty ventilátory budou docela tiché, že mají vlastně lopatky uspůsobené pro tichý chod. Jaké to bude v praxi, to si pak ukážeme, nebo to pak zhodnotím a vy si to poslechnete i v druhé části videa. Teďka už tady bojuju se samotným chladičem, krabici si odložím tady někde bokem. Tady si určitě můžeme všimnout, že vlastně blok je klasicky vlastně měděný, nebo má měděnou základnu, přesně řečeno. Co jsem se díval, vnitřek by měla být tenká, vlastně jenom tenké vybroušení vlastně toho CPU bloku. Podsvícení, vlastně tento CPU blok možná může svítit, když máme namontovaný napájení, zrovna tadyhle taky máme samotné pumpy. A když to ještě odstraním další vlastně balení, tak tady už pak vidíme samotný radiátor v celé své kráse. Já se mluvám za těch pár přeřeků.
je to zase bez přípravy, narychlo. Čili radiátor je standardních rozměrů. A teďka tady jednou rukou s tím trošku bojuju, abych to uchytil. A můžeme zase jednoznačně říci, že celý komplex má takhle jakoby na délku kolem 27 cm. Šířka je pro ty 120 mm ventilátory, čili 120 mm. A tloušťka samotného radiátoru je zhruba nějakých 220 mm, 222 mm. I s vlastně tím ohybem, takže 22 mm, pardon, ne 220. To bylo trošičku krapet takovýhle asi. Radiátor je vlastně úplně tedy standardní, co se týče tloušky a délky. Tadyhle vlastně, co se týče ještě vlastně těch jednotlivých hubic vedení kapaliny. Ty jsou, jak vidíte, docela pěkně, velmi dobře ohebné, příjemné na dotek. A domnívám se, že by možná mohly být trošičku delší. Tam vlastně ta délka je... to bude 30 cm. Jo, nemám to úplně narovnaný, ale 30 jsou myslím, že přímo standard. Takže, dle vlastně radiátoru máme, můžeme říct, že jsou rozměry 273×120×22 mm. Jediná základna, napájení pumpy, tiché ventilátory, už na první pohled velice tenké, proto vlastně je to slim edice a jedná se přímo o model Silverstone TD02. A nyní půjdeme na praktické testy.